Vítání je tam, zvíha. Všichni, co tady byli, viděli, to bylo nahoru dolů, bylo to fakt opravdu o jedné šanci, kdo dá gola, ten by si odvez 3 body. My jsme se na ten dnešní zápas připravili, pouštěli jsme si nějaký zápasy kluků z Unionu. Výsledek je takový, že prostě to, co jsem od toho čekal, tak prakticky to bylo jasný, že oni hráli výborně defenzivně, my jsme měli více hry, škoda, že tam nějaký góly nepadly, no, je to prostě ty diváci sem chodí kvůli gólům a samozřejmě nás by to posunulo nahoru, ale říkám, jako my jsme spokojení za to, za ty výsledky, které jsme odvedli. Myslím, že dneska to bylo v obou straně, ta hra byla opravdu vyrovnaná chvílema, pak jsme měli my více hry, pak nás chvilku tlačil Union, je to prostě takový nahoru dolů. Ale já jsem osobně spokojený, prostě škoda, že nebyly 3 body, mohli jsme být první, ale já si myslím, že i tak, jak jsme, že je to úspěch Kralovic vůbec celkově, jako toho týmu celého. Myslím si, že jsme v první čtvrtině měli 2, 3, 4 takový polopříležitosti, kdy nám propadávali balon, kdy propadával u soupeře balon, kdy jsme mohli trošku při větším důrazu zakončit a dát ten vytížený gól. Byla tam i vlastně hned v 2. minutě střela Michala Ulíře, kterou brankář jen tak vyrazil. Vlastně pak se ten zápas trošku překulil do té obyčejnosti. Byla tam jedna šance Randy a my jsme pak už do půle víceméně žádnou velkou šanci neměli. Druhá půle byla už, řekl bych, z mé strany taková už jenom bojovná, málo fotbalu, relativně od soupeře úplně bez šancí. My jsme měli jednu velkou, kdy Kučera šel sám na bránu, bohužel neproměnil. A jinak si myslím, že ta druhá půle se víceméně byl to boj mezi vápnama. Jinak jsem rád samozřejmě, že dnešní zápas jsme zvládli a vlastně od toho druhého kola jedeme bez prohry. Kor tady na tomhle hřišti, kdy Kralovice na tom trénujou a ten terén je trošku úplně odlišný, než my máme třeba na junioru, kde teď momentálně trénujeme. A určitě si myslím, že i Kralovice, i my bychom si zasloužili být první, protože taky v obdivu, jak to Kralovice teď momentálně dělají, mají super hráčský kádr a výborně doplněné a i ta budoucnost nějaká tam je, takže určitě tohle mužstvo bude příští rok zlobit a určitě pokud bude chtít pokusit o postup. Myslím si, že utkání bylo asi zaslouženě vyrovnaný, bylo to o jednom gólu, ten nedala ani jedna strana, tudíž prostě nemůžeme chtít vyhrát, když nedáme góla. Vršovice měli ze začátku docela nepříjemný tlak, hodně nás zlobili ty jejich dlouhý auty, postupem času jsme vyrovnali hru a myslím si, že nakonec nějaký šance jsme taky měli, jak říkám, gól nedala ani jedna strana, takže výsledek je úplně zasloužený a nikdo nemůže být zklamaný dneska. Viděli jsme, že to bude těžký zápas, bojovnost suprová, já si myslím, že nasazení svobodou týmu byla dobrá, co k tomu dodat, že to zápas si myslím, že byl na úrovni a myslím, že spravedlivá remíza. Škoda těch nevyužitých šancí, že nepadl žádný gól. Kdyby to bylo o brankách, tak rozhodla by jedna branka. Ale myslím si, že opravdu remíza je spravedlivá pro oba dva týmy. Tak myslím si, že asi remíza je spravedlivá k celému průběhu utkání. My jsme se připravovali na Vršovice, že mají dlouhý auty, což potvrdili, oni jsou nebezpeční z každý standardní situace, prosazují se tam, mají výborný hlavy, jsou to velký kluci, agresivní. Myslím, že jsme se nad s těmi pořádali dobře, ale bohužel gól se nám nepodařilo dát, měli jsme tam nějaký šance, Vršovice taky z protiútoku pak, myslím si, že asi k celému průběhu ta remíza je spravedlivá a my gratulujeme asi Vršovicem k prvnímu místu po podzimu, ale počítá se to až na konci a tam doufáme, že budeme prvními. No takže utkání bych hodnotil kladně samozřejmě, máme bod, ten bod znamená, že jsme vítězové vlastně podzimní části, takže to si myslím, že tady na Vršovicích vůbec nikdo nečekal. Myslím si, že to je úžasný výkon všech, celého kádru, včetně náhradníků samozřejmě, včetně trenérů. Z první poločasu myslím, že jsme měli víc hry my asi. Řekněme posledních 5-10 minut nás Královice dokázali zatlačit. Druhý poločas už ten obraz hry byl trošku jiný. Myslím si, že Královice nás lehce začaly přehrávat. Nebo ne úplně přehrávat, ale byli daleko víc na balonu. My jsme to umožnili tím, že jsme vlastně hodně kazili přihrávky. No a jak jsem říkal, nakonec ten bod je krásný.
znamená toto vítězství v podzimní části a my už dneska budeme jenom slavit.